Ne. Tak, opět máme na ledě Super Mária a toho hiphopového študáka a máme tu také Tomáše Wernera, 10. muže v kategorii mužů krasobruslařů. Jenom japonští tanečníci a právě Tomáš Werner měli na mistrovství světa dvojciferný výsledek a přesto se vešli do druhé poloviny exhibice. Jeho už také známé číslo Sexy and I Know It. Podání skupiny LMFAO. Tomáš Werner teď rozpálil Super Arenu Saitamě do běla a dočkal se ještě jednou ovací i v stoje. Japonci ho milují, nebo možná ještě spíš Japonky ho milují. Už od opravdu jeho nejmladších juniorských let, kdy si je získal svým krasobruslařským uměním, svojí povahou, svojí blondětou kšticí, kterou dnes tedy skryl pod černou paruku, ale také svojí zábavností a tu právě znovu dokázal v tomhle vystoupení. 10. muž mistrovství světa, byl to jeho 3. nejlepší výsledek v životě. 2/4 místa.